Dobrý den, mé jméno je Miroslav Koula a jsem obchodník v Hradci Králové Malešovicích. Je to čtvrť většinou rodinných domků a nějakých satelitů. V dostupné vzdálenosti máme tady Interspar, Hypertesco, dá se dojet i do Kauflandu, který je láká cenou a tam opravdu jako nakupují hodně. Máme ještě v dosahu Terno a pak nějaké diskonty. Myslím si, že zákazník, který nakupuje u nás, nás nemá, jako že bychom mu jenom zbyli, ale nabízíme široký sortiment zboží. Dá se říct, že v průběhu roku se sezónním zbožím se u nás otočí zhruba 15 000 položek, což nás odlišuje od diskontů. Kromě běžného potravinářského a drogistického zboží nabízíme i sezónní zboží, a to grilovací uhlí a tento sortiment, ale zároveň máme i zahradní substráty a krmiva pro zvířata. Je to zajímavý sortiment, bylo by škoda ho nemít. Nikdy jsme nebyli cenově nízko, vždycky jsme se snažili za zboží, který nabízíme, dostat zaplaceno i s přidanou hodnotou a ty peníze, které jsme vydělali, jsme vraceli zpátky do obchodu. Byl to náš cíl udělat pěkný obchod, který bude mít nějakou tradici a vydrží na tom trhu, což dá se říct, těch obchodů moc nevydrželo. Má cesta obchodu byla zajímavá. Při rozhodování, co bude mé povolání, protože rodinná tradice velela, všichni byli v obchodě, tak jsem se tomu bránil a nechtěl jsem do obchodu, takže jsem šel přes cestu elektra a tohoto oboru, leč po revoluci se naskytla možnost vydražit tuto prodejnu, která měla v původní velikosti 110 metrů, takže jsem se přihlásil do dražby a podařilo se nám to vydražit. Před těma 5 lety, co jsme dělali tu poslední velkou rekonstrukci a remodeling obchodu, tak jsme oslovili firmu Carrier, která nám dodala chlazení. Chtěli jsme opravdu to, co bylo v tu chvíli na trhu špička, takže 2 výparníky v pultech, aby nedocházelo k osychání salámu, aby nedocházelo ke kolísání teplot. Návratnost ve vynaložených prostředcích je problematická, protože nedá se říct, že když koupíte tu nejmodernější lednici, že ta lednice sama o sobě přinese ten zisk zpátky. No. Je to o celé koncepci obchodu a počítat čísla za globál, není to za položku. Spolupracujeme se sítí Enapo, kde se o nás starají z hlediska marketingu i letáku a všech věcí s tím spojených, což jako za jeden obchod, který jsme vlastníci jenom jednoho obchodu, tak dělat si sám letáky je skoro nezajímavý. Byť v této pozici, kdy máme 850 metrů prodejní plochy, máme sílu na trhu jakoby si domluvit ceny nebo vyjednávat s dodavatelama, ale furt je lepší, když máme za sebou ještě nějakého partnera. A v drogerii používáme značku Top Drogerie. Spolupracujeme s dodavatelema a když nabídnou zajímavou cenu, tak samozřejmě jsme schopni vytvořit interní leták nebo interní cenu promovanou a používáme to třeba s hradeckou pekárnou, kde děláme opravdu jenom na pár výrobků a celkem se to osvědčuje a zákazníci to ocení. Dá se říct, že se nám podařilo vybudovat pěkný moderní obchod, který nějakým způsobem dokáže konkurovat zahraničním řetězcům. Chtěl bych pozvat obchodníky a dodavatele případně na prohlídku nebo na diskuzi o našem obchodě, jak děláme různé věci. Otevřeno máme pondělí až pátek od 7 do 19 a sobota, neděle od 7 do 12. Takže případné zájemce rád přivítám u nás v obchodě a těším se na setkání.